V bývalém vojenském prostoru Ralsko se nachází ještě několik desítek objektů po někdejší bratrské sovětské armádě. Velká většina je v dezolátním stavu, který neumožňuje další využití. Ohrožují okolí a osoby, které do nich lezou, tedy hlavně děti, a tak nezbývá, než je zbourat. Jenomže chybí finance. Nyní se kraji podařilo ušetřit z peněz, které byly na likvidaci skládky odpadu v Bulovce, a to umožnilo zdemolovat jednu z největších ruin, bývalý kulturní dům v Ralsku Ploužnici. K zemi půjde kompletně celý trojlodní objekt se dvěma nadzemními podlažími a kinosálem. Železobetonový sklec s rozpadající se cihlovou výzdívkou bude na deponii rozemlet a surovina zrecyklována. Demoliční práce budou stát skoro 2,4 milionu a trvat by měly 60 dní. Budovu zboří, případná sklepení zasypou a na povrch se naveze hlína, do které zasadí borovice. Tento objekt, zrovna jako většina ostatních, byl postaven na černo, proto se pozemek stane opět lesem, z něhož nebyl nikdy vyňat. Takže by zanedlouho neměl nikdo poznat, že tu něco takového stálo.